Toto video vzniklo za podpory členů kanálu. Děkuji. Máte nějakou alergii? Napište mi dolů do komentářů, ale věřím tomu, že nemáte žádnou z těch, o kterých si dnes řekneme, protože jsou velmi vzácné. Top 5 nepříjemně podivných alergií. Páté místo – chlad. Je možné, že některým z vás vadí chlad, když je venku zima, nebo musíte vlézt do studené vody, ale pro některé lidi může taková maličkost být rychle osudová. Teplota, na kterou tělo reaguje, se liší podle vážnosti této alergie, avšak při kontaktu s chladným objektem, či jenom při vystavení chladnému vzduchu, způsobuje vyrážku a v horších případech i problémy s dýcháním, extrémní svědění a silný otok v obličeji. Čtvrté místo – alergie na zlato. Někteří lidé jsou alergičtí na kovy a stejně tak existuje i alergie přímo na zlato. Problém ale je, že není úplně jasné, z jakého důvodu někteří lidé přehnaně reagují na dotek zlata. Pokud se ho ale dotknou, ať už se jedná o čisté zlato či slitinu, dostanou nepříjemnou svědící vyrážku v rámci minut. Třetí místo – progesteron. Možná si teď říkáte, co je sakra progesteron. Někteří z vás možná ví, ale hádám, že většina ne. Progesteron je ženský pohlavní hormon, který se projevuje nejvíce při menstruaci, kdy se ukazují i efekty této alergie. Jedná se o velmi vzácnou alergii, která způsobuje vyrážky a otoky a znovu v horších případech i problémy s dýcháním. Tyto reakce se dají do určité míry kontrolovat za pomocí léků, ale i tak je jisté, že to není nic příjemného. Druhé místo – cvičení. Může to znít jako vtip, když řeknete, že jste alergičtí na cvičení, ale malé procento lidí skutečně může říct, že jsou na cvičení opravdu alergičtí. Když začnou cvičit, první věc, která se projeví, je vyrážka a problémy s dýcháním, v některých případech i pocit na zvracení. Avšak ve vážnějších případech i anafylaktický šok znamená je silné potíže s dýcháním a snížení krevního tlaku. Není ale úplně jisté, proč přesně k této reakci dochází. První místo – dotek. Dermatografie je většinu času nazývána jednoduše jako nemoc psaní na kůži a je znovu velmi vzácná. Pokud se škrábnete na dané místo, mírně zarudne a někdy trochu vystoupne. U lidí trpící dermatografií se jedná o podobnou věc, akorát je reakce těla přehnaná a tak i při menším poškození kůže dojde k výraznému zarudnutí a vystoupnutí kůže. Ve vážných případech ani není potřeba se škrábnout či zranit, avšak jenom dotek trička může vyústit ve vyrážku. Díky, že jste se na toto video podívali. Budu rád za každý like, sdílení a odběr a uvidíme se u dalšího Top 5.